dámy a pánové, vítejte u mě na streamu. Dneska budeme pokračovat ve hře Horizon Zero Dawn a tentokrát to bude 17. pokračování. Skončili jsme zhruba někde tady, nebo to. Vzali jsme si trošičku větší sousto. Tady ty obry, tamhle je. Hořící. V minulém dílu jsme ho nemohli udělat, já jsem trošku potunil tu postavu, takže doufám, že teďka už to půjde. Ukážu hned, to bude. Támhle takhle vzadu ten obr, to jsou oni, těch je tam víc. Já jsem potunil teda tu moji postavu, má jiný obleček, nový zbraně a pustíme se na to. Doufám, že ho udělám. Tak jedem dole. Druhý dole. Pozbíráme věci. Tak a vydáme se na něj. Ahoj, Kačenko. No, já jsem bohužel ještě nemohl, ale už na tom pracuju, takže potrápím se tady zas. A jinak děkuju, že jsi dorazila na stream. No, tady se stresuju já. To je dobře. Ale ne moc. Kam jdeš? Pojď sem. No jo, tak. Okay.
Jinak jsem našel takový fialový diamanty. A za ty diamanty jsem si koupil taky speciální zbraně. A za jeden úkol jsem dostal speciální oblek. A za ten ten speciální oblek mi dokáže doplnit zdraví. Mně se tenhle obleček taky začíná čím dál tím líbit. Jo, teď už mi to doplňuje pěkně zdravíčko. Aniž bych já na to sáhnul nebo cokoliv dělal. Takže teď doufám, že to proti ním dám, no. Tak uvidíme. A jinak zvuk dobrý, video dobrý, všechno v cajk. Nejhorší je, že já do něj se neumím ani trefit. Jsem rád, že to je paráda a doufám, že nebudu tolik umírat, no. Krásně mu to ubírá 149. A on mě ani v tom obleku pořádně nevidí, neví, kde jsem, takže to je fakt super oblek. No, takhle to bude trošičku díl trvat, ale zase... Zase to bude bezpečnější a budu to mít... Za chvíli. Nebo ne za chvíli, ale... Ne, na 10x. Já vím, že to není ode mě moc akční, ale...
Kam já to našiju? On to neodkryje. Tak kdyby to šlo takhle celou dobu. Já vím, že to takhle není záživný. Tak co tady mám dál? Tady ty tam nedostřelí. Tady tím ho naštvu. Jako bych to neříkal. Aha, už po mně šel. O mě vůbec neví, ale vůbec. A už. Tak balíme, jdeme zase nahoru, no. Neutíkej, pojď sem. No, tady ty oni mají takový fialový hnusy na sobě. A oni vydrží daleko, daleko víc. No jo. A další, jo. Mi to krásně nahoře dobí životnost. Jde po mně, he? Už jsem ho naštval.
Tak pojď. Krása. Ten už bude. Já ho nemám teda čím už skoro udolat, ale vystřílím do něj úplně všechno. No, bránit se ještě dobře, ale už hoří. Toho už dodělám. Ale zajímavý, že do něj vypálím úplně všechno, co mám, tyba. Tak hotovo, druhej z pěti. Najednou jsou tady bojovníci. Jak to, že nejde označit ten úkol, to je divný, ne? To je škoda. A krásná záře. Wow. To jsem nečekal. Fakt si tady fakt tu hru vypracovali do posledního detailu. Já potřebuju ale to, nějaký dřevíčko na šípy. Ale jezevec. Tak ani jednou jsem si nedoplnil zdraví. Mám všechno v plnejch. Aniž bych na to šáhl, to je úplně bomba. To nevypadá, že by to byl on. Can't override it. But perhaps...
Perhaps I could learn how in the cauldrons. Třebu dřevíčko. Good for an old remedy. Tak tenhle to je. Nebo ne? O, a dva jsou tady. No, to bude zajímavý. Já tady vlastně vůbec nejsem. A sakra. On mě vůbec nevidí v tomhle obleku, to je úplná paráda. A to si dělají bžundu, že jsou tady dva na mě, ne? Já tady vlastně vůbec nejsem. Au! Hoříme, hoříme. Hoříme.
krásná trefa. Ty vole. Tyhle mi dávaj. Pěkný. Tak když mám radost, že jsem sejmul jednoho. Tak hurá, mám tam dva. To je super. To je velmi super. A takový hodně optimistický. Tohle bychom měli. Jak? Já tady vůbec nejsem. S šesti šípama toho udělám hodně, no. Prostě na ně fungují jenom tyhle šípy a já na ně nemám materiál. Takže to je super. Tady jsou. Two fire claws. This is gonna be tough.
to mizí jak nic. We have to stop meeting like this. We will. Chlapci, tady vůbec nikdo není. No. Poperte se mezi sebou, to by bylo úplně nejideálnější. Hola. Mě vidí. No tak jasně. Komu by se to nelíbilo? A už se smažím. Nejhorší, že já se skoro do něj ani netrefím, tyhle. Velký přes půl obrazovky a já ho minu. Zase. A mě to taky baví, když mám náboje nebo jakoby šípy, ale takhle když fakt nemám nic, tak bylo lepší, kdyby se pozabíjeli. Škoda střeliva takhle. Come
jsou uklidněný. A jsme bez šípů. Ty jsou takový spíš nasírací. Husky! Jo, to já bych jenom za stream udělal jenom jednu příšerku, jednoho tady toho obluďáka a pak bych se zase tři čtvrtě dne jenom připravoval a to já to chci za stream stihnout víc, no. Yeah. To je tak paráda, když se mydlí mezi sebou. Já ta soustředěnost a světla. Sakra, no. Tebe se taky dostane.
Tady mi taky šípy došly. Ale. Olha. Padáme. Já vím, co udělám. Inventář. Ale není ono. Tohle je ono. Tak, dáme jiný zbraně. Co tady máme dál? No,
Moment. No, už jsem měl na malé. Tady už se trefujou. By mohli jít brzo. Tak, jeden minus. Druhej hoří. Naštval. Hned na tebe něco vymyslím, neboj se. Na. To půjde a je to! Paráda! Tak a nejlepší
že... Two of us, two of them. More of a fair fight. Their numbers are much depleted, thanks to you. We shall end this threat and keep Cyan safe. She speaks of strange things, but slowly. She is a good teacher, and we are his pupils. Take care of each other, Artok. Farewell. Tak to by bylo. A ještě musím popravit jednoho. Méďu Béďu. Já už myslel, že je mrtvá. Tak. Ještě vezmeme ještě pozbíráme pobytý věci. Od pobytých věcí. Dneska mi to i krásně mele. Vyvěrka! Tak furt potřebujeme najít hafo, ale hafo klacku. Mě se střelil normálně. Lano potřebujeme taky. Tady máme klaciky.
Tady máme klacíky. To bude rychlejší, když to proběhnu. Všechno berem. Musíme se trošku naboostit. Tak koukneme na to, co nás čeká. Dobrou noc. Určitě nějaký v práci určitě budou. Já si taky myslím, no. Ale liška, to já potřebuji. A jezevce taky potřebuji. To jsou potřebné věci. Jsem to tu našel. Jednu ránu. Tak pojď. Ah, je to tam. Nic mě nezajímá, já jsem to chtěl jenom rozstřelit.
it. Nothing to see here. To bude sranda, až to budu čistit, ty věci, co jsem teďka rozstřelil. A 3/4 z nich už budu mít. Tak, pojď dolů. Pojď dolů. Tak pojď. Ale. Ten zapad daleko. Tak to tady vylutíme všechno. Tak, jdeme dál. Nic nás teďka už nezastaví.
bees. Takže by to byl konec úkolu? Já mám 4 z 5 ještě někde. Ještě někde musí jít pátý. Wow, a můžu dva, jo, jako si udělám armádu. Strašně. Tak pojď ty plechovko. Co mě chce zbít? Neuděláš sám. No, jednoho. Mám z něj taky všechno, co jde. Aha, tady je.
byla trefa. Tak já myslel, že jsou se mnou proti němu a oni jsou s ním proti mně, paráda. Ale! Ty mě teď... Já vůbec nevím, jestli vysílám. Tak pojď, bude to na zbraně, jo? Ale to jsem tam zapadl dobře. A zkusit. Pojď ke mně, pojď.
Tak, byl tady malej výpadek, ale... Už to snad poběží. Já bych docela rád došel za tím kámošem tvým. I'll find a use for you. Tak pojď. Pojď, pojď. Ládzo. Dobrý. Tak, to o mě neví. Tak, teď ho zkusíme překvapit. Ne. Nebo? Ne. On jako neví vůbec, kde jsem. Já se takhle ztratím. Tak.
Tak. Zase o mě neví. No, ale myslí si. A to dobře, kde jsem. Zdrhnout trošičku jinam. To je pěkně zhantí místo mě. Nevím, dej tu, že jo. Já si tady jenom poberu, co potřebuju a hned se k tobě vrátím. Tomu dal. Tady mě sejme. Mezi stromy to bude nejlepší, hodně chyb jsem udělal. Ach jo. Thank you.
Tak a jsme v půlce. Tak, ještě tady bylo překvapení. Si vezmeme všechno, děkujeme a jdeme na něj. Thank you.
Wow, takže dneska jsme dodělali ten velký quest. Sorry, že jste mě neslyšeli, já jsem si nevšiml, že jsem měl vyplej mikrofon a nestíhal jsem. Takže máme doděláno. Wow, to mám fakt radost. Sbíráme tady tu kupu věcí, co tady mám zapomenutých. Tak jdeme. Vyrazíme těch 1600 metrů, nebo stop. A uložíme a pro dnešek to bude konec. Ještě bylo, člověče. Shit. Tak, a čičinka je moje. Pomůžu trošku. Ale jenom trošku. Můžu potřeba to přehánět. To zvládnou. No, to se mi vyplatilo. Tak a můžeme mazat. Ouch. Ouch.
Hrtvec, toho potřebujeme. Máme. Ty by se jaky mohli poprat mezi sebou, ale nemohli. Later. Nějaký rybičky bychom mohli nachytat, ale tady v té nehostinný nic není. Nehostinný přírodě. Pustině. Tak, tam doběhnem. These are helpful. Bitter, though. A když chci nahoru, jak se tam dostanu? Asi nedostanu. Thank you.
tam za chvilku budem. Co mi tady utíkáš? Co je přes půl mapy, ho tady budu honit, krocana, ne? Tady vyberu. Tak. Co to je tady? A vedle jak tohle. Tak jsme skoro doma. Co máme? Bereme. No, už tam doběhnem. Už tam budem. To je jenom kousek. Můžeme? A jsme tady. I heard. Aratak told me about Araya. I'm sorry, Naltuk. No apologies. Aratak said that in the end she was filled with the blue light. She got what she always wanted, didn't she? Each time I doubt my way forward, I think I should seek her guidance. And then I remember. The only guidance I'll receive is my own.
which will have to be good enough. There's much to do. The Fireclaws. Aratak asked me to help hunt them down. It's a dire task, but it occupies my attention, so I suppose I'm grateful for it. My scouts have tracked them across the cut. I'd like to think you're right, Neltuk, about Araya getting what she wanted. I'm sure she did. All her victories. Surviving the Karja, communing with the spirit, defeating the daemon. Every goal she ever set for herself, she accomplished. And in the end, she was rewarded with the blue light itself. The songs say that our bodies are poor vessels for the light. Our hearts are too dark. But at least for a moment, before she passed, I hope she felt what it was like to be part of it. You don't sound like you trust yourself to take Araya's place. Araya inspired. Whatever we encountered, the new machines, the slaughter at Thunder's Drum, we knew we would endure. Because she had endured worse. I don't know that I have her confidence. You earned Araya's. Do you? I wouldn't have said. And I suppose I'd better live up to your expectations. I've already found the Fireclaws and I'll- That's it then. The Cut is a safer place to live because of what you've accomplished. I'm glad I could be a part of it. As are we all, Aloy. Thank you. Remember the first time you took down a machine? Could anyone really forget? We wear bright colors on the hunt to keep us from mistaking each other for prey. I heard of a shaman once who drank machine oil. I think the conclave banished him. Jeden diamant, jeden level a 16600 XP. Paráda. No, já to tady uložím, takže jsme to dodělali do zdárného konce. Tady bude velký safe a zítra budeme pokračovat. Takže uložíme. A zítra kolem zase 12. Doufám, že se na mě budete dívat, doufám, že tady bude dost lidí. A můžeme pokecat, a když mě uvidíte na YouTube, tak sdílet, lajkovat a odebírat. To jsou tři jasné věci, takhle se to hraje. A jinak tady na Twitchi mi dejte prosím follow a minimálně se mi ozvěte v chatu, ať můžeme pokecat. Tak jo, dneska to bylo fakt napínavý a fakt dobrý, tak jo, mějte se fajn a ahoj. Ciao. Oh, I'm glad.